Jdeme do obchodu, jo. Ilona si jde zase kupovat. Jo, Ilona si zase jde kupovat něco prostě. Kuřecí Junior si koupím nebo Vysočinu. Počkej, já nevím, jestli mají Vysočinu celku. Asi ne. You guys mají tu Primy a na tu ano. Rohlíky. You guys mají tu prostě pití. You guys mají tu Primy. Vidíte, jo? Cože? 4 rohlíčky si beru. Pojď a půjdem tady, já se podívat? No. Ahoj, čauky. Dávejte odběry, lajky, jo. Dávejte odběry, protože přesně tak. Ano. A však tady mají ty vole úplně jako super, ne? Že? To je super. Ano. Tu mají propsy, nějaký velice, nebo co? Co to je? Já si mám průmyslový zboží. Ježiš, ty vole, to průmyslový zboží, jo. Gus. A tady mají dětský Samuelku. Ano. Tady těch kokorálů je takový pečovatel. Víš, tady se tady. Nevím. Jo, Gus. Mají tu nějaký. Jo. Saminku, ty mě taky asi koupíš. Nevím co, jo. Totiž. Kusu, nenakrájet. Takovej kousek, pane vedoucí. Jedou, ale nevím, za to je. Ok, Gus, Ilona si kupuje tuš. Saminku, podej mi tu tušku a to mají. To tu vem a to tu tam zadělej. Chceš co? A to tu vem. A pan vedoucí mě načte. Pane vedoucí. Ok, guys, takže už jsme nakoupili. Jo. Fungová. Tam je pes. Tak já to dám tam pak. Ok, lidi, takže konec Jdi tam videa. to dá tu Koupili jsme, 200. jo. Čau.